Čau lidi, jsem tu já, Michal 25 a je tu Danko 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čau. Takže, jak se si už všimli, máme nový kanál. Vlastně budeme natáčet hry ze Star Wars a já jen někdy přidám nějaké ze Stargate, kvůli tomu, že vlastně Stargate vyšlo ze Stargate. Mnozí říkají, že to není pravda, ale je to pravda. Takže jak momentálně už vidíte, tak hrajeme Star Wars Battlefront 2. Takže my se momentálně spouštíme do mise Kamino. Kde jsi, Michale, prosím tě? Já se momentálně spawnuju. Já jsem v té budově. Já už jsem jako v té Kamino. Já jsem bohužel nemocný, tak proto mluvím špatně. Omluvte nás, dámy a pánové, možná budeme trošku křičet, protože... A stekat se. Obzvlášť, když se to sekne. Jo, zabil jsem jednoho. A je tu s náma ještě jeden člověk, který bohužel nás Není zabil. Sky. A další. Aha, to tě zabil. Momentálně se k nám připojují další lidi, což máme rádi. Ale ne, není tady, už se asi odpojil. Já teďka se tady dívám a je tady jenom Michal 25 a Danko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To je všechno. Takže třeba se odpojil. Asi někdo určitě připojí, abych teď řekl. se střelíme do našeho, teda ne, do je... On má rotačka! Já tady... Já musím rychle do budovy. Idioti neví, kde jsou, on se furt hledá, já ho tady střílám. V té budově? Ne, já jsou... Kde jsi? Au, už mě někdo střílí. Já už tě vidím. Tady na vrchu a teď jsou tady i klonové. Ty jdeš teďka si jdeš někam přes most, že? A teď jsem tady. Počkej, kde jsi? Já jsem tam dům u té budovy. Jo, já tě zkusím najít. Ach, idiote. Já už mě zničili svině. Jde vidět. Ach, vidíte. Zabrat. To není. Já si dám Assassina droida. Dámy a pánové, nejlepší na tom kaminu je, že vlastně můžete se skočit z toho mostu. Teď já si vidím, Michal, teďka i na tobě mám kameru, kdy mě to počítá. Ale... Tady jsou dvě budovy, do kterých se dá jít. Jsem ani nevěděl. Na obou stranách, já jsem si taky... Já jsem stihl. Spadl jsi, nebo co? Ajajaj, už oni na mě vždycky dojdou, kam já jdu, když se někam chci skovat. Jsi za droida normálního. No, takového toho... Ano, dalo by se. A svině. Takže vlastně jsem vám zapomněl říct, že vlastně vítejte na mém kanále. A Michale, vidím tě, tady jsi. A jsou tady. Pardon. Nice. My prostě máme rádi, když se zabijeme navzájem, že jo? No tak to já nemám. Ani já ne, ale jako sranda může být. Ty jsi teďka za toho žlutého, že? Ano. Tak mě nebraž. Neboj. Vyhrajeme. Ale máme už malý nás. Kolik je tam lidí? Jako, kolik máme umřených? Ještě já nevím. Nás je 113 a jich je 105. Tak to se dá. Počkej, já hledám, tady je. Já jsem šel na opačnou stranu. A tak! Kde ne? Ano. Už tě vidím. A nestří. Počkej, já jdu sem. Tam půjdu. Ajajaj. Jo. Pojďme dovnitř, tam se to něco bude. Tam jdeš. Kam jdeš? Kam mám?
město pro nějaké bojiště. Jo, jsou tam... Ne, tady, to už my už to máme obsazené, tady tohle. Takže tady už nikdo nebude. Doufejme, že vyhrajeme. No, nás je 103, je 99. Uvidí se. Klan, jdu ho zabít. Kde jsi zase? Tady, vyšel jsem z budovy, jdu ho zabít. Tady, já jdu jiným chodem. Tady mě střelí dole. Haha. Teď to zabil, kde jsi? Sorry. Počkej, mimo za mě. Je. Jako, ono to jde poznat, když hraješ multiplayer. Někdy na nějakém serveru, kde jsou jenom lidi. A když hraješ tak to s počítačema. Když do něch stříláš tak oni na tebe nedojdou, ale když hraješ na nějakém serveru s lidma, tak já když to moc neumíš. Já jsem tady. Počítač mi zabil. Se stává. Máme menší ozvěn. Jo. Kam stříláš? Tam je jeden klon. Se tam jak si zasekl. Já jdu zkusit rozchodit na další území. Aha, to je na opačnou stranu. Já furt chodím na opačnou stranu. Naši vojáci se asi můžu dobít. Počkej, já zkusím jít do nějakého hospodářka. Jako vyměnit si trochu. Jo. Heru to ní pomyslí. Magma Guard ještě nejde. Ne. To není. Kde po nás střílají? Kde jsi, Michale? Já jsem momentálně u toho hlavního... Ten svíňák je tady. A už tam ne. Tak ty, hajzle. Tam go fajt, myslím. Pojď mě pomoct. Já jsem tady na vrchu, vidíš mě? Dívej. No, otoč se, no. To je dobré, já s tím poklonu. Zabili. Já na něj jdu zbrost. Aha, jak jsi tam dostal? Takže normálně, au! Svý. Aha, tady má. Tady má. To jo. Já tě naštěstí vidím, takže jako... To lepší. On létá svíňák. Dobré, že máme pár Magma Guardů. Já mám úplně blbou zbraň, tímto se nedá střílet, to stojí úplně za ho. Pár koníčků jde za náma. Kdo mě zabil? Já křičet nemůžu, ale v dalším díle budu křičet, protože mě bolí v krku. Hodně budeme křičet, dámy a pánové, protože tohle je maso. Do příštího dílu plánujeme jako z téhle série Star Wars Battlefront. Vidím tě. Co dáme? Já, Michale, vidím tě, tady jsou. Takhle. Au! Idioté. Ach je. Ty jsi mě vlezl do záběru. Já vím. Já se chtěl, abys mě viděl, víš, a ty jako už rovnou stříl. Do říti. Nemůžu odstavit, no. Tady je. Haha, komandé, haha. Kde jsi? Tady, tím po nich. Aha. Typy. Já musím ustupovat, když mám málo života. Jo, vidím. Ajde. A už nemám zbraně. Ne! Magma Guard mě Ne, Dánko, ty jsi mě zabil! Ano, to jsem tě oplatil. A už jsme si rovni, už po sobě nebudeme střílet, už budeme střílet po
po těch hajzlách. Záchodovačů. Aj do prdele. Proč mě vždycky vidí hned? Ani mě hned vidí, to je na nic. Do hlavy, ano. Vlastně. Já musím se nejít. Ale hovno se stejně. Haha, kulomeťák, já ti zabiju kulomeťáku, haha. Jo, zabil si kulomeťáka. Ti kulomeťáci to mají dobré, že oni jako... Oni vystřelují pár rán navíc. Doufám, že budou dobrý. Tato, když si za tady tohoto droida, za toho asasina, tak to je dobré, to si přiblížíš a dáš. Jo, F1. Už můžeš být? Jo. Jo. Mhm. Tobě už... Já tam letím. Hej, mě zabil náš, je to normální. Já mám sitelný meč, to je čudné. Nebo nezabil. Cože? Já mám sitelný meč. Já jsem zabil naše, hehehe. Zabil, a mrtvý, hehehe. Já si dám tohoto červeného. Jo, vidím. Je to nad fejka. Mě to počítá. Ale když jsi za Jedija nebo za Jango Fetta nebo za kohokoliv, tak musíš pořád bojovat, protože někoho zabít, protože jinak umřeš. Právě. Ten světelný meč, jak tam je, to je ten život, ne? A to ti ubývá pořád, tak když jich zabiješ, tak ti to přibývá. Samozřejmě pokud nemáš max. Uhni ty idioty, já sem jdu. Děkuji. Hej. To létání myslím, že umezené, že jo? To ti za chvíli ubíde. Tam. Musíš chvíličku počkat, Jo, tam. jsou u toho, doufám, že nás to trošku ubrání. Jo, počkej, pojď za mnou. Alespoň mě trošku brání. Počkej, jdu. Ajajaj, oni. Vidíš mě, já jsem ten červený. Jo. Počkej, já jsem momentálně... A já jsem si dal. Počkej, já se musím nabít. Tak počkej. Potom se ublížíš sobě. Ne, mě zabili! Jo, běž tam blíž, protože jinak nezískáme na to pole. Jo, já jsem tady. No, Ček oni tady jsou naši super lidi, takže. Ale ne, to tam musíš být ty. To tak je, já jsem si to četl. Hezký! Aua! Doufám, že už teďko nezemřeme, ale vyhrajeme. Jo, už jich jsou už jenom 2. Idiotský most. Počkej, já jedného zabiju, hop. A i druhého. Hej, hacle. Jich jsou už jenom 2. Dámy a pánové, takže už asi brzo skončíme, vaše utrpení brzo skončí. Počkej, já ho se střelím, se budu snažit, ještě mám, ale už mám jenom poslední střelu, hop. Naše droidika brzo Jo, použije. zabil jsem ho, dobré. Sorry. Takže dámy a pánové, tímhle se s vámi loučíme pro tento díl a doufáme, že se brzy zase shledáme v dalším díle. Ahoj! Čau.